Ahoj všichni, moje jméno je, jak bylo zmíněno, Vladimír Šandera a já jsem tady přišel povědět něco o startupech, kdy v první části přednášky tak nějak řeknu vlastně, co jsem dělal za projekty, jak jsem se vlastně k tomu podnikání dostal a v druhé části, respektive druhé dvě třetiny, budu věnovat nějakým radám, co jsem se prostě naučil za tu dobu, co podnikám, takže nějaké rady, co dělat a hlavně, co nedělat. Já jsem schválně zvolil takový obrázek. Pokud byste měli pocit, že tam je vodoznak, to se vám jenom zdá, ty obrázky jsou legálně zakoupeny, samozřejmě. Tu cestu jsem nám dal proto, jakoby tu silnici, že život startupisty, nebo když podnikáte obecně, tak si myslím, že to je, tak asi vyjadřuje to, jak to vypadá, že jednou se nahoře, jednou dole, je to taková občas trochu stresující cesta, na druhou stranu je to sranda. Já, abych to uvedl, teď dělám na projektu SmartSap, což je live chat. Není to erotický live chat, jak by někoho mohlo napadnout. Je to firemní live chat pro firmy, takový ten malý chatovací box, co můžete najít v pravém dolním rohu na webových stránkách a můžete přes něj chatovat s technickou podporou té dané stránky, takže jim nemusíte psát na e-mail, ale takový vlastně nový kanál komunikační podpory. S tím, že předtím jsem dělal i pár jiných projektů, než jsem se dostal k tomuhle. Když úplně bych začal, jak jsem se vlastně dostal k podnikání, tak když se tak jako zamyslím zpětně, když jsem o tom přemýšlel, tak asi první bod, co mě k tomu úplně přivedlo, byla taková možná trochu náhoda a bylo to, že mě vyhodili ze školy, konkrétně ze dvou. Já jsem dělal fakultu podnikatelskou a fakultu VUT FIT s tím, že s obou mě nějak tak vyhodili z různých důvodů, které asi netřeba úplně rozebírat. Každopádně najednou jsem se ocitl ze dvou fakult na žádné fakultě a zjistil jsem, že bych asi teda měl možná najít nějakou práci nebo něco dělat, tak jsem začal zhánět nějaký job. A potřeboval jsem najít job v AVG, že jsem si měl docela štěstí, na to, že jsem neměl žádnou praxi. AVG, možná se asi zeptám, kdo zná AVG. Zvedněte ruku, prosím, převod, jo, tak to je dobrý. No, tak AVG dělá ten antivirový, skvělý antivirový program, který někteří z nás používají. A já jsem tam pracoval na technické podpoře. A byl jsem tam asi rok. A ta práce byla dobrá, ta firma je hodně velká, je globální, ta práce je tam zajímavá, byli tam super lidi, ale i tak, když jsem tam celý ten rok chodil, jsem tam pracoval, tak jsem měl v hlavě takovej hlásek vzadu, takovej divnej, který mi říkal, hej, přece tady jako nebudu sedět 20 let a dělat to stejný, tak mě to stresovalo, jakoby, té práce, něco mi tam jako nevyhovovalo. Jsem si říkal, že chci prostě dělat něco, nevím, něco většího prostě a nebýt jenom jako zaměstnaný a chodit od 8 do 5 každý den do práce. Tak jsem po roce z AVG odešel, nakonec jsem si teda dodělal jednu fakultu, fakultu podnikatelskou, to je ta lehčí z těch dvou, který jsem studoval. A během studia na fakulty podnikatelské už jsem nějak tak začal trošku řešit, co bych mohl jako dělat po večerech. A tím, že v AVG na technické podpoře jsme zrovna zaváděli nový produkt, když jsem tam pracoval, a to byla technická podpora přes vzdálené připojení. Tím jsme se na dálku připojovali k uživatelům na jejich počítače a dělali jsme tam jakoby remote support přes vzdálenou plochu. To znamená, že jsme nemuseli ten problém řešit s uživatelem po telefonu, po e-mailu, což tam byla jako majorita té podpory každý den, jako opravdu obří množství hovorů a telefonátů a e-mailů každý den jsme zpracovávali, ale v nějaké menší míře jsme začali nabízet i tady tu vzdálenou podporu, kdy vlastně já jsem se přímo připojil na počítač toho zákazníka, ale jsem to vyřešil sám jako bez jeho asistence, což tím, že AVG je primárně cílený na koncový uživatele, kteří nemají technické znalosti, takže jsou tam i starší lidi a oni fakt jako na tom telefonu s váma nedokážou kooperovat, jako kam mají kliknout. Když jim řeknete, otevřete si uživatelský rozhraní, oni ho nevidí a tak třetina lidí vám na tom telefonu brečí, třetina vám nadává, tak třetině možná pomůžete, takže není to efektivní ta telefonická podpora. A tady ten remote support, jakoby na dálku, tak ten byl jako hodně super, vždycky zákazníci, když jsme se tam připojili, řekli, hej, to je úplně skvělý, vy vlastně vyřešíte za mě, já tady nemusím nic dělat, já můžu jít na kafe, paráda, tak to prostě opravte. A přitom je to jako užitečná služba, když jsem odešel z AVGčka, tak jsem si říkal, že bych možná to mohl někde jako po večerech dělat pro nějakou firmu, takže bylo takový vtipný, že ani můj jako prvotní impuls nebylo jako podnikat, ale pro někoho to dělat, jenže jsem zjistil, že to v Česku nikdo nedělá. Prostě jsem si hledal, kdo by to přímo dělal jako pro koncáky, ne pro firmy, tady tu službu a nikoho takového jsem nenašel. Tak jsem si řekl, hej, když to někdo dělá, tak to začnu dělat sám. A tak jsem dal dohromady nějaký první stránky, respektive kamoš mě dal dohromady, asi za 2000 korun a tady tohle logo, to už ani nevím, jestli dělal taky on nebo někdo jiný, můžete vidět, je velmi profesionální. A s tím jsem jako nějak začal podnikat. A z začátku jsem spustil ten web, tak nějak jsem si rozhodil nějaký inzeráty na začátku přes kamoše, co má zase svůj
svůj biznis, tak on rozhazuje inzeráty na inzertní servery, tak jsem takhle rozhodil asi na 70 serverů a postupně se mi začali ozývat nějací lidi, asi 4 za měsíc ze začátku a každý třeba zaplatil nějaký 300. Tak jsem si řekl, jako aspoň se někdo ozval, to je dobrý, někdo i jako zaplatil, to je pěkný, tak možná to má nějak smysl, tak jsem s tím jako nějak postupně pokračoval. No a proč tady třeba ukazuju to logo, je to, že bych chtěl demonstrovat, že není potřeba ze začátku to dělat nějak jako ve velkým a rok to někde vyvíjet a něco připravovat, ale je nejlepší prostě udělat cokoliv, ať to vypadá úplně jako amatérsky nahrnout na ten trh. Jako ti zákazníci mi to většinou stejně výsledku jedno, oni jsou jako ten reálný produkt, a to jestli je pěkný logo nebo pěkná webovka, to je jim jako jedno, aspoň třeba tady u té cílovky těch koncových uživatelů. Takže to začalo nějak chytat postupně. Jo, jak jsem zmiňoval, tak teda jsem se vrátil zpátky do té školy. Kterou jsem nějak dodělal, ale to není však úplně důležitý teďka. S čím jsem měl opět trochu štěstí, bylo, že asi po roce, co jsem dělal tady ten projekt, který se jmenoval odvěrování PC online, postupně se to transformovalo v servis na klik, jsem to šel prezentovat do Jihomoravského inovačního centra, což možná někteří z vás znají. Oni tam dělají hodně akcí pro podporu podnikání a startupů a byla tam akce micminutes.cz, a tady pak na konci pro mě takový seznam odkazů na nějaký užitečný akce, takže to tam zmíním. To je taková akce, kam můžete jít prezentovat váš projekt. Máte 5 minut prezentaci a pak máte 15-minutový feedback od poroty odborné, která se skládá z nějakých podnikatelů nebo šéfů velkých firm, fakt jako lidí, co docela ví a dokážou vám k tomu nějak jako relativně poradit. Tak jsem tam šel, naprezentoval jsem tam to odvěrování PC online, že to děláme takhle jako na dálku. Zmínil jsem tam čísla a tak dále, jako kolik máme zákazníků, tady jsem už měl nějakých 13 měsíčně, že jsme měli nějakou reklamu na S-kliku. Jednomu z těch poradců se to zalíbilo natolik, že do mě zainvestoval. Takže jedna z rad, kterou se zmíním hned teď rovnou, tak je, nebojte se jako prezentovat ten projekt a kamkoliv s ním jít. Myslím si, že třeba Jihomoravský inovační centrum je skvělý jako subjekt, kam jít něco prezentovat, je tam spousta akcí, kam se dá jít prezentovat váš projekt a dá se tam zahnat dobrý feedback a i občas nějaká ta investice, když se poštěstí. Takže jak jsem zmínil, tak vlastně postupně jsme ten projekt přetvořili z odvěrování PC online na servis na klik, když jsme začali dělat obecně na dálku jakýkoliv typ servisu, nejenom odvěrování počítačů, ale prostě i zrychlení. Víceméně cokoliv se prostě dá opravit na dálku, tak to děláme se servisem na klik. S tím, že vlastně potom, co jsem získal tu investici, tak jsem do toho zapojil pár dalších lidí, co byli většinou jako kamarádi, co jsem znal a jako byli jako technicky zaměření a už nějak třeba opravovali počítače pro známí a rodinu. A tak jsme to takhle začali dělat jako ve víc lidech. Tuším, tady možná mám i fotku, jsme my. Můžete vidět, že nejsme úplně fotogeničtí, ale ta technická podpora docela jde, takže to není až tak špatný. A na tom jsme potom dělali dál na tom projektu, takhle už jako v týmu, s tím, že po asi cca dalším půl roce jsme se přihlásili do StarCube, což je akcelerační program vědců. Já se možná se zeptám, kdo zná StarCube. Přihlášte se. Už tak viděl. OK, to taky není tak špatný. Takže ten třeba můžu určitě doporučit. Pokud máte nějaký projekt, tak určitě třeba můžu doporučit StarCube, to je jako jeden z nejlepších programů v Brně. Si myslím obecně na to rozvíjet nějaký projekt, získat ze začátku nějakou podporu v tom podnikání a nějaký feedback a znalosti. Mají tam fakt jako hodně dobrý mentory. Jsou tam lidi jako Karel Obluk, který vlastně rozjížděl AVGčko, byl CEO, AVGčko má 9 zaměstnanců dneska. Jsou tam lidi jako Vítvrba Webnote, což je jeden z nejúspěšnějších globálních startupů. Teďka poslední doby v Brně mají 70 zaměstnanců z 0 na 70 během posledních 7 let. A takový lidi vás tam mentorují a schází se s váma, což je fakt hodně, hodně užitečný a je to i motivující. A co je super na StarCube, tak je ta synergie toho, že tam je dalších jako 15 projektů nebo 10-15 projektů, co taky rozjíždí svůj biznis, takže vás to strašně motivuje a můžete sbírat ze zkušenosti od těch ostatních lidí z těch ostatních týmů a vytvoříte si takový pěkný network jako lidí, co přemýšlí podobně jako vy, protože třeba mě přišlo obecně, když jsem se o podnikání bavil ve škole nebo tak, že hodně lidí to vidí negativně a spíš jako odrazuje od toho podnikání, jak tak podvědomě člověk jako má tendenci jít s tím davem a když se dostane do StarCube, je dobrý, že kolem vás je dav lidí, co taky jako podniká, tak vás to strašně tak otáhne kupředu. No, po nějaké době servisem na klik jsem jakoby zavadil o pár lidí, co dělali na projektu SmartSap. A když jsem viděl, jak jim to jako pěkně roste, tak jsem zhodnotil, že možná servis na klik, když to je dobrý projekt, tak neroste jako tak rychle, je to spíš taková lokální služba. A SmartSap má i globální ambice, tak jsem se zapojil do tohoto projektu a vlastně teďka dělám na obou, dělám jak na servisu, tak na SmartSapu. A spíš jakoby většinu času dedikuju na SmartSap.
Teďka tam vlastně řešíme mezinárodní expanzi. V Česku jakoby už máme poměrně hodně zákazníků, používá to například Škoda Auto, náš chat, Alza, Renault Car, dokonce nějaký vysoké školy, zatím soukromí, ale zaregistroval jsem i VUTčko, takže uvidíme. No, chytá to jako v Česku strašně obří trakci, kdy fakt jako velký firmy k nám přichází a sami se tam registrují a my ani nemusíme nějak jako sailovat nebo nemusíme dělat žádný obchod a prodávat jim to nějakýma schůzkama, ale oni se prostě sami zaregistrují a jako koupí to, což je super, takže my vlastně nemusíme věnovat jako čas salesu a můžeme se soustředit na tu mezinárodní expanzi a řešit jako zahraniční trhy. Teďka třeba rozjíždíme, spustili jsme už vlastně Francii, Německo, když se podíváte na náš web, tam uvidíte všechny ty jazyky, co tam máme, teďka připravujeme Rusko a tak dál už. Třeba v Polsku máme platící zákazníky, my jsme to spustili asi před 3 týdny a už tam prostě máme desítky registrovaných uživatelů i nějaký platící, což je jako fakt super vidět. Mě to strašně motivuje, když prostě dělám něco, co prostě roste a nějak to můžu táhnout dopředu, že ani nepotřebuju jako moje vize není dělat na nějakým jednom konkrétním projektu, že by mě bavilo třeba jako zahrádkaření, ale vlastně moje vize je dělat na tom jako co roste a může to být jako víc cokoliv, ať je to servis na Click nebo SmartSub, tak já fakt jako hledám to, co prostě roste a to mě nějak tak jako dělá satisfakci v tom životě, že se mi líbí se realizovat v něčem, co prostě se rozvíjí dál a získává to pořád nový zákazníky a jsou na nové možnosti, co prostě řešit v té firmě, jak se dokonalovat. Jo, tohle je náš SmartSub tým a to je potřeba náš programátor, to znamená svého narozeniny a Lucka od nás firmy udělala takový dort, kde můžete vidět jakoby logo SmartSupu, když bude hodně zapojit představivost, tak ho tam uvidíte. A, takže vlastně tady s těma lidma teďka děláme na SmartSupu. V téhle chvíli nás vlastně 7. Ale teďka už můžeme přejít té druhé části, se nám napiju. Když tak jenom, já jsem to nezmínil, kdyby byly jakýkoliv dotazy, tak se klidně už ptejte v průběhu prezentace, když mě přerušte, nebo zvedněte ruku, nebo něco vykřikněte a budu rád za jakýkoliv dotazy. Nemusí to být nutně jenom monolog z mé strany. No, takže tady jsem sepsal takových pár rad. Já si myslím, že hodně projektů třeba v Česku jakoby dělá špatně, co by se dalo zlepšit, nebo na co se soustředit. První věc je Software is eating the world. My obecně jakoby tím, jak jsem někdy začal dělat SmartSupu, tak jsem zjistil, že jako fakt nejlepší model, nejlepší business model, co můžete dělat, je dělat jako software as a service. Já si myslím, asi nejlepší business model dneška. Takže pokud třeba si vybíráte jakoby na co se soustředit při podnikání, na jakým projektu dělat, tak si myslím, že je dobrý fakt jako budovat třeba nějakou cloudovou službu fakt typu Dropbox nebo třeba SmartSup, nebo si znáte třeba Fakturoid. Viděl jsem, že Lukáš Konarovský z Fakturoid tady přednášel, taky strašně skvělá služba. A myslím si, že to je jako nejlepší business model, který má největší potenciál, jako by dělat něco, co je prostě v cloudu nějaká služba, třeba účetní program online, vy ho používáte a prostě už můžete skálovat jenom pak ten účetní program a nemusíte jako nikam chodit na osobní schůzky nebo dělat nějaký jako zakázkový vývoj třeba, tak to zase myslím, že je jako ještě o level výš než zakázkový vývoj. Třeba hodně lidí, co dělá, řeknu, že má agenturu a dělá zakázkový vývoj nebo marketing na zakázku, tak je to takový, přijde klient, něco po vás chce, vy mu udělat nějaký návrh, vždycky je to nějakým kompromisu, protože vy máte nějakou vizi, ale klient chce něco jiného, jak se musíte nějak domluvit, takže nakonec toho projektu ani třeba nejste moc šťastní, tak se to nějak uděláte, ale děláte to jako primárně pro peníze, pak doděláte ten projekt, pak zase přijde další a je to celý jako pořád do kolečka. A vím, že většina lidí, co jako má agentury nebo to dělá, tak jako není to úplně jako business plný satisfakce, že by člověk vešel do toho nového biznesu a jenom jo, super, teďka zase budu dělat další web pro dalšího klienta. Většinou je to takový jako jo, děláme weby, OK. Ale jako dělat jeden globální produkt a posledně vylepšovat je strašně krásný, protože je to prostě váš píseček, do toho vám nikdo nevrtá, nikdy nepřijde klient a řekne celý to pro mě upravte jako jinak, ne, prostě my si dáme náš produkt takhle a prostě nám přichází jako vy v uvozovkách masy těch lidí a začne to používat, teďka člověk prostě nějak ladí, aby tam těch lidí nachytal co nejvíc a posledně ten software vylepšuje, takže je tam strašně jako dobrá seberealizace do budoucna. No, takže si myslím, že je prostě dobrý dělat něco v IT a něco jako software. Co bych zmínil, co je důležitý, hledejte něco, co roste prostě, tohle typicky roste. Prostě fakt teďka, když začnete dělat, my to vidíme se SmartSupem, jako ty čísla, jak to roste, jsou jako neuvěřitelný, často nám s nějakou službou nebo se servisem na Click, co jsem dělal předtím, tak tohle roste jako víc než cokoliv jiného. A prostě třeba, jestli znáte startup Skypicker, prostě tady v Brně taky prostě teďka jim strašně rostou objednávky, jsou po celé Evropě, prodávají letenky a taky mají prostě webovou stránku, lidi přijdu na jejich stránku a tam bukují letenky, prostě je dobrý dělat něco, co je prostě jedna webová stránka, lidi tam chodí a tam prostě udělá nějakou transakci a tam už platí a nemusíte za nimi nikam chodit a nějak se s nimi jako bavit. S tím, že je důležitý dělat něco, co roste a je důležitý to nějak jakoby rychle testovat, aby člověk se nezabukoval na něčem, co třeba jakoby je pořád ten stejný biznis, je to konstantní křivka, ale nerostete nahoru, je prostě důležitý najít ten růstový biznis. Já když jsem o tom tak přemýšlel, tak když se třeba zhodnotím
prostě jako když se podívám do historie, tak si myslím, že každá doba měla nějakou ideální jakoby věc nebo ideální segment, v čem šlo podnikat. Jo? Když to úplně vezmu do historie, tak když byla industriální revoluce, tak prostě bylo super jako mít továrnu, všichni měli továrny a prostě něco vyrábělo, protože zrovna prostě někdo vynalezl tu výrobní linku a dřív to nebylo možné, tak prostě cokoliv výroba čehokoliv to prostě jelo, takže to bylo nejlepší dělat. A třeba ještě 10 let zpátky to byly e-shopy, prostě zašel internet, jo, pomalu, tak toho, hej, něco prodávat po netu, cokoliv, to prostě rostlo, to bylo skvělý, z toho vyrostla Alza, Czech Computer, prostě ta trakce tam byla obří a ti dobří hráči z toho vykrystalizovali, dneska jsou fakt jako velcí. A myslím si, že dneska už to zase třeba přešlo, už prostě dneska začínat e-shop, už je jich strašně moc, už jako je téměř nemožný podle mě nebo velmi těžký prorazit s nějakým e-shopem. A dneska si myslím, že přesně to, na co to zase mění, je software as a service, prostě dělat něco jako je prostě typu Dropbox, tak to je to, co dneska prostě jede, je to jakoby nejjednodušší biznis, ve kterým být. Hmm. Když se vlastně podíváme i zpětně, jaký firmy jsou dneska největší, nebo jaký firmy z Česka jsou globální, nebo když vezmu vyloženě třeba firmy z Brna, tak je třeba AVGčko, nevím, jestli někdo znáte, třeba Webnode, Vysoft, jsou prostě úspěšný brněnský firmy a když se na ně podíváme, tak všichni dělají jako IT, dělají nějaký prostě software za service, nebo prostě nějaký IT software, který je prostě, že jo, na webu, ať už v cloudu, nebo on-premises, ale je to prostě IT, no. Takže si myslím, že to je nejlepší obor, ve kterým být. Co je další důležitá věc, je, ať děláte cokoliv, tak vydělávejte peníze už od prvního dne, hned jděte prostě po penězích, jako podnikání je super, je to takový jako cool dělat startup, ale taky důležitý jako někde vydělat ty prachy, aby se člověk měl z čeho najíst. Když to nevydělává prachy, tak to možná není tak dobrý projekt. A myslím si, že i když jako mám strašně rád podnikání, jsem strašně optimista a tak dál, tak jsem možná už tím, jak dlouho podnikám, přestal být trochu optimista, začínám být spíš pragmatik a pořád prostě potkávám na startup akcích strašně moc lidí, kteří přijdou a řeknou, hej, já mám tady ten cool projekt a budu dělat takhle strašně globální hezky do Ameriky, jenom jako jo, ale kde jsou ty peníze reální, jako pak toho člověka potkám v 3 měsících a pořád to pro nějak ladí ten projekt, jako za 3 měsíce už by měl mít 20 klientů, kteří platí za ten projekt, prostě je důležitý prostě fakt třeba do půl roku, když začne dělat projekt, tak do půl roku už byste měli mít nějaký platící klienty, měl by to vydělávat, jako není to jenom o tom prostě chodit někde na akce a prezentovat to, ale fakt jako naprogramovat to nebo vyrobit to, ať to cokoliv a nahrnout ten trh a prostě snažit se už, aby přímě ty klienty by se zaplatili, najít někoho, kdo za to bude platit. Když to zmíním třeba s tím servisem na klik, ten projekt, na kterým děláme, tak ten důvod, proč jsem našel investora, byl přesně tenhle. A když jsem se tak zpětně podíval do své prezentaci, tak to, co se tomu investorovi líbilo, že prostě i když ten web byl úplně krizový, celý ten projekt jako vlastně vypadal tak jako uncool, ale mu se líbily ty čísla, prostě, že jsem hned od prvního dne jsem nedělal nějaký drahý web, na který mi spálil spoustu peněz a času, a prostě za 2000 jsem nahrnul nějaký web a už jsem tam prostě měl platící zákazníky, kteří platili a postupně se jako vraceli nebo přicházeli noví. A byl tam prostě nějaký trend, takže je prostě důležitý najít něco, co fakt má ty platící zákazníky jít po těch penězích, než si třeba vyplat s webem nebo s nějakou vizí nebo dělat nějaký business plán, k tomu se ještě dostanu. Business plány jsou strašně o ničem. Takže tak, co bych tam ještě zmínil? Zná někdo Y Combinator? Posledně, když mám další otázku, se vždycky přidá se méně a méně lidí, možná děláme něco špatně. Y Combinator je americký startup akcelerátor. Dá se říct, asi bych řekl, že je to nejúspěšnější startup akcelerátor na světě, v Silicon Valley, takže budou tam úplně nejlepší projekty, mají nejlepší jméno. A já jsem byl loni na Pioneers Festivalu, což je konference ve Vídni, kde byli někteří zakladatelé projektů, co prošli Y Combinatorem, tím akcelerátorem. A oni prostě říkali, když vás přijmou do toho akcelerátoru, tak člověk čeká úplně nějaký halo, tak mě přijali tady do toho nejlepšího akcelerátoru na světě, tam prostě jenom přijdu a už prostě nezačnu vydělávat miliardy, protože prostě ty rady se mě nahrnou a úplně to hned bude velký. A více mě, pokud se nás tam přijmou a vy ještě nemáte projekt, který je spuštěný, jakože jste pre-launch, že to první, co vyvíjíte a ještě nemáte zákazníky, tak co vám většina mentorů říká ve Y Combinatoru, jsou typu nejlepší mentoři na světě, tak vám jenom říkají, hej, jako jo, asi je to dobrý, ale spuste to, jako, a vám to vlastně moc neřeknu, jako to nespustíte, prostě ten zákazník vám vždycky řekne nejvíc, jako žádný investor mentor vám vlastně nikdy neřekne nic až tak jako groundbreaking, prostě ten zákazník vždycky jako vám musí říct ten feedback a až máte feedback od zákazníků, tak s tím už se potom dá pracovat a s tím už potom může třeba pracovat i ten mentor, ale dokud jako máte nic, dokud máte nějakou jako virtuální realitu, tak vám k tomu vlastně nikdo moc nic neřekne, nebo můžete tam s někým debatovat a říct, jestli bude lepší to dělat tak nebo tak, ale dokud se to nepředhodili zákazníkovi, nezačal platit, tak jako furt se bavíte víceméně o ničem. Takže i prostě v Y Combinatoru to je hlavně rada číslo jedna, když prostě nemáte spuštěný projekt, vám říkají launch it, just launch it already, don't ask me, prostě musíte to spustit a začít vydělávat nějaký prachy nebo najít ty zákazníky, no. Takže tak. Další důležitá věc, na kterou jsem přišel, a
taky to strašně málo lidí dělá, je sestavit na začátku nějaký silný tým a ideální je, pokud třeba řešíte firmu, nebo i když ji neřešíte, tak už prostě se domluví nějaký procenta s těma lidma. Jakoby nějak férově, že fakt třeba těm lidem dát nějaký share, že hele, tak budeme dělat tohle, jo, třeba ještě nemáme firmu, ale tak ty z toho budeš mít 25%, je 25, tady prostě další člověk 50 a prostě když to začne jet, tak pak založíme firmu, ale je dobrý fakt si najít jakoby další lidi do týmu a ideálně diversifikovaný tým, to znamená, že pokud neumíte programovat, tak se najdete programátora. A pokud prostě zase umíte programovat a potřebujete jako dělat biznis a ten vám nejde, tak si najdete jako člověka na biznis. Je to efektivnější, než mít týmu tři programátory nebo tři lidi, co dělají to stejný, tak prostě mít někoho, kdo je víc jako třeba analytický typ a pak mít někoho, kdo je takový ten vizionář a snílek a vymýšlí nový nápady, jo. To jsem třeba jako já, to jsem vlastně dřív ani nevěděl, ale postupně jak podnikám jsem to o sobě zjistil, že když dělám s dalšíma lidma, tak jako jsou lidi, kteří jenom vychylí ty další nápady a prostě nějak jakoby vymýšlí, co by šlo kde udělat a nový synergie a jsou takový ti jakoby vizionáři a to jsem třeba já a pak jsou zase lidi, co fakt exekujou tu vizi někoho jiného, což je strašně důležitý toho člověka mít, jo. Zase třeba jsem trochu zlepšil tu exekuci, už prostě mě nebaví tam nějaký tabulky a čísla, nějaký jako, když to řeknu, ten operations, jako být chief of operations, prostě řešit tu každodenní exekutivu, to už mě tak nebaví a nejde mi to. A zase jsou lidi, kteří naopak nebaví je vymýšlet něco nového, prostě naopak co by mě zadal jakoby ten úkol, nebo dokážou prostě jenom už chcou od někoho mít zadaný framework a oni ho pak dokážou strašně dobře exekuovat a jim to vyhovuje, prostě oni jsou pak tam ve své komfortní zóně. Takže je strašně dobrý najít si takový lidi, kteří vás doplňujou, co se mi podařilo v servisu na klik i ve SmartSupu, což jsem strašně rád a strašně jsem viděl, jak to posunulo ten projekt. Třeba v servisu na klik, jak jsem na začátku dělal sám, takže dokážu zhodnotit to, že jak jsem to dělal na začátku sám a potom, když jsem vzal co-foundera, kterýmu jsem dal nějaký procenta, tak jsem úplně viděl jako diametrální posun, to bylo prostě 0 a 100, prostě najednou, když já jsem na něj mohl předelegovat různý věci, začít se soustředit jenom třeba na sales a jim mu nechat jako celou technickou stránku věci, tak ten projekt jako se začal vyvíjet ne 2x rychleji, ale 10x rychleji, jako je to neuvěřitelný fakt. Najít si toho dobrýho člověka, myslím tu synergii, ten projekt mě posouvá jinam, bez toho to jako vůbec ani nejde podle mě. A třeba zajímavý je, že hodně lidí mě přijde v Česku nevidí, nebo dokonce i hodně lidí mě toho odrazovalo tím, že já jsem jako získal investora, už jsem to měl nějak trochu rozjetý. Tak no a říkal jsem si, chtěl by to jako co-foundera, kdo tam bude ten druhý klíčový člověk. A všichni mi říkali, hej, když už máš investora, už je to jako tady už to má nějakou hodnotu a teď jenom chceš někomu dát 17% zadarmo, to je prostě blbost, to nedělej, nechci jako ty procenta pro sebe. A lidi spíš jako mi říkali, já to nedělám. A já jsem si prostě měl v hlavě nějaký pocit, že hej, měl bych to udělat, takový ten gut feeling. A nebyl jsem si tím úplně jistý. A když jsem to udělal, tak jsem to prostě zjistil, jak ten druhý člověk je fakt dobrý. A zjistil jsem, že to bylo úplně nejlepší rozhodnutí. Kdybych ho neudělal, tak prostě ten projekt by jako zkrachoval, bylo by to, nebo by úplně o ničem, prostě až když jsem mu teprve dal ty procenta, nějak jsme to rozdělili, že on začal dělat na full time pro mě, tak to teprve nabralo jako nějaký fakt spát, no. Takže si myslím, že je fakt důležitý mít toho dobrýho co-foundera, no. V Česku mně přijde občas je taková mentalita, já tady mám jako svoje malý hovínko a budu si ho strašně chránit, protože někdo mi chce ukrást moje hovínko a jako ono je celý moje. A myslím si, že to je strašná blbost, jako je lepší mít jako malý procento velkýho koláče, než mít jako celý koláč, který jako je takhle velký a není tam žádný tvaroh. Takže určitě si prostě zaženete nějaký kvalitní lidi do týmu. Co bych ještě zmínil tady v té oblasti týmu, je jinak jsem zmínil mít ho diversifikovaný, to je úplně nejlepší. Třeba my teďka ve SmartSupu řešíme to, že já jsem vlastně připojil už existujícímu týmu, kde byl už developer a i jakoby celý řeší biznis. A já jsem viděl, že jim to jakože se strašně dobře doplňuje a strašně dobře jim to jede, což se mi na tom týmu strašně líbilo, byl to jeden důvod, proč jsem se tam přidal. Ale třeba co na nich viděl, tak oni vlastně řešili mezinárodní expanzi, která mi přišla zajímavá pro ten projekt, protože nikdo z nich neuměl moc anglicky. Takže tak nějak spíš řešili ty věci v rámci Česka pořád a tu zahraniční expanzi nějak se jí nevěnovali až tolik. A já jsem si zase právě vzal na starosti tu mezinárodní expanzi a teďka jako tlačím. Jednak jsem to celý přeložil do angličtiny, tlačím ty další jazyky, že zháním prostě překladatele. Prostě překládal jsem to do maďarštiny, do ruštiny, řeším ruštinu, prostě jakože řeším ty překlady. Což prostě jednak jako to chce nějaký skill set a jednak to žere nějaký čas, na co už by oni neměli čas, jakože ti ostatní členové týmu. Takže já tam třeba právě hrnu tohle, myslím si, že se jako strašně ideálně doplňujem. Přijde mi, že nám to fakt dobře funguje. Zase kamoš, co dělá prostě jako business a tak dál, tak on je strašně dobrý na PPCčka. Jo? Já jsem třeba ty PPCčka nějakou dobu řešil s ním dohromady. A to je jakoby reklama na Google a na Seznamu. A zjistil jsem, že on umí jako tak třikrát líp než já, jo, že je fakt jako lepší. Takže jsem nějak nakonec zjistil, že možná bude lepší, když ty PPCčka nechám jemu, nebudu se mu do toho vrtat a si řeším spíš ty překlady nějaký jiný věci, kde můžu mít vyšší přednou hodnotu. A on zase jako umí hodně dobře PPCčka, umí SEO a tak dál. Takže podle mě je důležitý mít vyvážený tým. A co hlavně další důležitá rada, ideálně si dělejte všechno in-house. Strašně moc lidí jako
řeší něco, hej, mám tady nějaký biznis a tak dál, a třeba pak zhání na něco nějakou agenturu a tím udělá nějaký PPCčka, nebo že je třeba neumí, tak jdu za někým, aby jim to udělal. A z mých zkušeností to nikdy nefunguje. Já jsem taky tak dělal, že třeba jsem si řekl, hej, se tak začíná podnikat, třeba některé věci neumím, tak prostě si to nechám od někoho nastavit. A on to nastaví mnohem líp. A pak jsem zjistil, že to tak vůbec nefunguje. Že když třeba člověk má startup, když z nějakou agenturu, ať mě nastaví PPCčka, tak agentury jsou nastaveny jako na nějaký e-shopy, jak víc klasický biznis, oni jsou zvyklí dělat PPCčka pro ně, že třeba někdo prodává hřebíky, tak na to ty PPCčka dělají relativně jako jednodušejc. Ale když je to nějaký nový startup, tak ty PPCčka jsou relativně komplexní a potřebují úplně něco jiného, než někdo prodává hřebíky od té agentury. A ty agentury vůbec nedokážou k tomu startupu přistupovat, takže úplně se vyhýbejte agenturám nebo komukoliv, kdo vám cokoliv prodává. Fakt je důležitý si udělat in-house, jinak to jako nikdy pořádně nefunguje. A když se člověk podívá na velký úspěšný firmy, jako je Webnote, Vysoft a VG, tak oni jako taky dělají všechno in-house a do velké míry pořád dělají. Je to prostě podle mě jediná možná cesta, jako určitě se najdou nějaký výjimky, ale je ideální mít prostě lidi prostě v týmu, co dělají prostě SEO, PPCčko, pokud je to pro vás důležitý, samozřejmě pro každý business je důležitý něco jiného. Ale pokud třeba typicky pro SmartSap je důležitý SEO, PPCčko, potom prostě development, potom řešení těch překladů. Já jsem viděl u SmartSap týmu, když jsem se k ním připojil, že oni tohle všechno mají, co mi strašně líbilo, že tam neměli žádný jako základní klíčový problém, který by ten tým položil, že třeba jako něco neumí a je to důležitý pro ten projekt. Protože pak ten tým začne prostě zdržovat a jako zabije to ten projekt. Oni prostě jsou neuhrázně verzatilní u nás týmu a třeba Petr, můj co-founder, tak jako strašně obdivuju. On jako na začátku dělal sám. Oni dělali i sám programování dokonce, ale toho pak jako upustil. Ale on umí vlastně jako téměř all in one, jako že umí jako nějak programovat, nebo má teďka už, když to nedělá, tak má aspoň základní koncept o programování, ten přehled. Řeší prostě veškerý hosting a prostě domény, řeší, umí dělat osobní sales a schůzky, umí prostě komunikovat s lidma, umí nastavit dobře PPCčko, umí udělat SEO, umí dokonce grafiku, první web dělal kompletně on, takže on si vlastně pořešil jako téměř všechno. Což je, a to je úplně nejlepší jako volba. Pokud narazíte někoho takového, tak se ho držte. Prostě je nejlepší najít někoho, kdo umí co nejvíc věcí dělat sám. A dobrý je vědět, že není potřeba být na všechno jako expert, ale spíš prostě umět všechno aspoň částečně. A z začátku si to prostě prošli všechno in-house a je to mnohem efektivnější, než něco dávat agentuře. To je vždycky jako strašný jako promrhání peněz. Jo, tady tohle jsem nakonec si říkal, jsem měl přejmenovat na Know a Little About a Lot. Četl někdo knížku Bohatý táta, chudý táta? Kiyosaki, zvedněte ruku, jestli to někdo četli, jo? 3 lidi, 4 možná, OK. To je taková dobrá knížka o tom, jako, jak mít rezidální příjem a tak dál. Ale to ani není nějak důležitý. Ale Kiyosaki v té knižce zmiňuje to, že když člověk podniká, jako podnikatel versus zaměstnanec, tak pro podnikatele je dobrý umět co nejmíň o co nejvíc věcech. To znamená umět jako, když to řeknu jinak, všechno třeba z 10%, jo? Ale umět strašně moc různých věcí, umět trošičku účetnictví, vědět aspoň, jak to funguje základně, pak umět trošičku, když to stáhnu dnešní dobu tady PPCčko, umět trošičku jakoby vědět, jak se programuje web, aspoň trošku prostě, ale je dobrý vědět co nejvíc jako o všem a to vám pak umožňuje modifikovat nebo jakoby vidět různé příležitosti a souvislosti, jak ten projekt jakoby vylepšit a umožňuje vám to hlavně kontrolovat ty lidi, jestli tady dobře, když někoho najímáte, jestli vás jako nějak, když tak řeknu, tady se prý nemám mluvit prostě. Když vás nepodvádí ti lidi, řekněme, se zjistíte, dokážete to dělat nějak tak líp kontrolovat. Takže třeba zaměstnanec typicky, nebo to se, podle mě to se nás vlastně, čím nás vede škola, hodně lidí tak jako furt přemýšlí, je, hej, já tady fokusuji na nějakou věc, tady jsem ve své komfortní zóně, to mi strašně jde a budu to jako dělat, jo, třeba typicky mě jde strašně pepec, že budu dělat jenom tohle, nebo když by se stalo něco jiného, já nevím, jdou mě tady jako nějaký marketing analýzy, tak budu dělat jenom to, ale to pro ten startup z začátku nebo pro jakýkoliv rozjet podnikání není moc jako vhodný, jako umět jednu věc do hloubky. Vy potřebujete vědět o strašně moc věcech trošku, protože business je většinou komplexní, je to jako skladačka hodně věcí dohromady u úspěšného biznisu. Takže je dobrý prostě diverzifikovat své znalosti. Jako pokud chcete prostě podnikat, naučte se nic do hloubky a prostě se naučte strašně moc jako detailů o různých věcech. No a jak prostě postupně podnikám, tak se trošku učím o účetnictví, trošku prostě o tom, jak se dělá PPCčko, jsem se vlastně všechno naučil až jako zabiju. Škola vlastně mě nic z toho nenaučila. Mně přijde, že škola v tomhle učí jako hodně špatný skillset, že škola spíš vychová zaměstnance a myslím, že tady zatím není moc škol. Myslím si, že tohle je taková výjimka světlá, což je štěstí, že tady třeba na Kisku se prostě aspoň dělají nějaké zajímavé věci, ale hodně fakult fakt učí, vychovává si lidi zaměstnance a učí jakoby znalosti, které nejsou pak jako praktický pro podnikání, což je škoda. A další taková dobrá pointa zase z knížky Rework, česky se to jmenuje tuším Restart od Jasona Frieda, nevím, jestli to někdo četli tuhle knížku.
A on je docela úspěšný, hodně úspěšný podnikatel v Americe, založil Basecamp, jestli znáte Basecamp. A on tam zase řeší to, že je dobrý vždycky, ono to souvisí s tím, co jsem teďka říkal, jakoby, když něco delegujete na někoho, nebo když zjistíte, OK, já potřebuji pořešit třeba tak jako, já nevím, grafiku, potřebuji vytvořit grafiku, tak vždycky se o té grafice něco jako naučíte trochu sami, i když to je jako strašně bolestivý, se určitě něco úplně novýho, o čem nic nevíte, je to jako pain, ale je to strašně dobrý, je nejlepší se to nejvíc naučit sám a udělat si to sám, a až potom to delegovat na někoho dalšího. A jakoby v té knižce propaguje, že tohle by člověk měl dát se vším, co dělá. Vždycky nejdřív udělat nějakou jako verzi 0.01, kterou si udělat sám, a až jako zjistí aspoň basic knowledge, OK, jako jo, potřebuji to dělat tak a tak, a tady tohle je třeba jako už bullshit. A tak aspoň člověk nabere základní vizi, OK, jak to začnu dělat, jak si to vlastně začnu uvědomovat, jak bych to celý jako chtěl mít tu grafiku, nebo začnu dělat PPCčko, jak si vůbec uvědomím, a jo, ono to funguje tak a tak, aspoň základ. A potom už, až to pochopím a vidím, že třeba už mi to nějak jako trošku funguje, tak to vezmu a už to deleguji na toho specialistu, který už je specialista na ten obor, který ho si zaměstnám, ale já jako ten podnikatel nahoře bych měl vidět ovšem trošku a jenom to pak delegovat, jako naučit se to aspoň trošku zvládnout, abych ty lidi mohl pak kontrolovat, a jestli to dělají dobře, což nemůžu právě dělat, pokud to vůbec neznám. Ale jak se to aspoň trošku naučím, tak potom jakmile vidím, že to už začíná být repetitivní pro mě nebo moc do hloubky, pak už bych to měl předelegovat. Že pak naopak, když se to začne zase moc vrhat do té oblasti, ty zase omezují jiné oblasti, které jsou důležité. Takže najít takový ten balance, že prostě naučit se to a potom to předelegovat. Což je jako strašně těžký, že každý den člověk řeší vlastně něco, co vůbec nezná. V tom je to podnikání, jsem s tím taky hodně na začátku těžký. Člověk řeší strašně moc věcí, o kterých nikdy vlastně nevěděl, škola ho k tomu nikdy nevedla, většinou ani rodiče, a cítí se takový ztracený, ale ono to tak postupně vykrystalizuje, jak se člověk naučí jako strašně moc těch různých detailů, tak se začne spojovat. Aspoň mi to tady tak funguje, že už teďka si přijdu, když někam jdu, tak už mám pocit, že už mám trošku přehled a už jako nejsem úplně zelenáč, že už jako trochu vím, co a jak funguje. A začne to být takový víc klidu po těch pár letech. Jo, další důležitá věc. Já si myslím, že možná i ze všech nejdůležitější v určitém slova smyslu je, že když podnikáte, tak musíte, vy potřebujete chytnout nějaký trend, nějakou vlnu, že zrovna teďka něco jako dobře funguje, jde to strašně nahoru a vy jakoby se toho chytnete, prostě že se nesnažíte jako protlačit něco, co nikdo nechce koupit, ale že prostě ti lidi to prostě chcou a jenom je nabalujete jako na sebe. A typický příklad je třeba Slevomat, jo, to je prostě, když to založil Tomáš Čupr, znáte Tomáše Čupra, tak tady prostě žádný Slevomaty nebyly. On založil první Slevomat a vytvořil tím nebo odstartoval tím takovou obří vlnu. On ji odstartoval částečně, ona by jako stejně přišla, ale on prostě tady byl první, tak to chytl a pak tady vzniklo jako 70 slevových serverů. Ale myslím si, že jako úspěch těch slevových serverů nebyl o tom, jak jsem teďka mluvil třeba o týmu a tak dál, tak vlastně si myslím, že to je ve výsledku jenom 50% toho úspěchu u podnikání. I když máte prostě áčkovej tým, všechno si děláte in-house, prostě víte, co jak dělat, tak pokud nechytnete tu vlnu, že zrovna tady ten trend teď roste a budete dělat na nějakým trendu, který je úplně mrtvej, tak stejně ten projekt nikdy nebude úspěšný. Vy potřebujete se diverzifikovat nebo pivotovat ten projekt, třeba střídat ty projekty a najít, jako mít ten dobrý tým za sebou a najít ten jako rostoucí trend, kterýho se chytnete a na tom budete exekuovat ten biznis. Typicky prostě ty slevomaty se to strašně chytlo a prostě díky tomu, že si myslím, že Čuper měl ten dobrý tým a byl dobrý, tak měl těch prvních 50% a našel ten obří rostoucí trend, tak to spojil těch 100% a to je jako to, co by měl člověk hledat. To je prostě potom Slevomat tady obrat, nevím kolik mají, stovky milionů. Prostě když se potkají jako ten dobrý tým s tím rychle rostoucím trendem, tak to je jako to, co by měl člověk najít. No. Ale prostě třeba v některých věcech ten trend není, no. Tak to třeba vidím se servisem na klik. To prostě, jako i když si myslím, že máme dobrý tým, na to prostě neroste a je takový těžký jakoby se toho odprostit začít dělat něco jiného, ale člověk to musí udělat. Typicky třeba Vykupto, což je vlastně druhý největší slovový server, tak mě se strašně líbilo. Já mám kámoše, on se scházel ze zakladatelů Vykupto, kteří mají teďka tuším, že mají nějakých 100 něco zaměstnanců Vykupto, a oni mu řekli strašně dobrou radu, kterou si dneška pamatuju. Prostě hlavně, borci hlavně nesejte na mrtvým koni. Oni měli nějaký svůj projekt a chtěli od Vykupto jenom jako nějak poradit nebo se pobavit o biznisu. A oni jim prostě řekli, hej borci, jako jo, testujte to, ale pokud prostě nevidíte ty čísla, pokud tam není, jsou ty hard money, pokud to prostě nevydělává, to prostě utněte, totálně to zabalte, zahoďte to a běžte tam něco jiného. A já jsem se pak vlastně někoho dozvěděl, že majitele Vykupta, tak oni
tohle byl asi jejich čtvrtý projekt. Oni prodělali přesně tohle, oni prostě hledali tu vlnu, oni prostě vezeli projekt, dělali ho půl roku, když viděli, že to dostatečně neroste, tak čau, celý vzít, zahodit to prostě, prostě no remorse, prostě žádný jako upínání se na historii, hej, prostě jo, tady jsme něco dělali, půl roku jsme tam spálili, hold smůla, nefunguje to, bůh, jdeme dělat na další projekt. A vykup to byl, tuším, až jejich čtvrtý projekt. A je to prostě strašně důležité dělat, prostě mít ten dobrý tým, ale netrávit jako 10 let děláním na špatným projektu, to vás nikam neposune, musíte prostě najít ten rostoucí trend. A od kámoše, co pracoval v Vykuptu, jsem se dozvěděl, že oni za nějaký 2 roky vyrostli ze 2 lidí na 100, jako to je neuvěřitelný, jako to je přesně ta vlna, jako tam u Slevomatu v Česku to nejvíc vidět, já nevím proč, nikdo nevěděl proč, ale zrovna Slevomat je prostě Česko a strašně se tady ujalo, jako v Ameru to jelo taky, ale tady to jelo snad ještě 5x tolik. A jako vyrůst ze 2 lidí v biznisu na 100 zaměstnanců si myslím, že jako hodně velký respekt, no. A je k tomu potřeba mít dobrý tým a najít zároveň tu vlnu a netrávit čas na projektu, který neroste. Jo, ještě k tomu mám jednu poznámku tady k tomu bodu. Jestli znáte Avast, předpokládám, že taky asi znáte, jestli znáte AVG, taky druhý tady největší antivirus, nebo jak bych mohl říct, že první. Každopádně vlastně já jsem byl na přednášce zakladatel Avastu pár let zpátky v Praze a tam zmiňoval jednu zajímavou věc, kterou zhodou máho zmiňoval zakladatel Vysoftu, což je tady podle mě jako jeden z nejúspěšnějších brněnských startupů, tak oni oba zmínili v jiném slova smyslu na svých přednáškách strašně podobnou věc. A je to, že oni na začátku Avast i Vysoft byli firmy, které dělali jako spoustu produktů. Oni nedělali Avast a jenom jako Vysoft SafeQ. Oni dělali spoustu různých věcí, prostě vývoj na zakázku, prostě kde byly prachy, tak to znamená prostě dělali, že jo, prostě run the money. A oni oba řekli, že vlastně dělali spoustu různých projektů, prostě zakázky a tak dál. A v jednom bodě si prostě uvědomili, hej, zrovna tady ten produkt, prostě u vás ten antivirus, to prostě roste tolik, že ořešme to ostatně, pojďme dělat jenom to. Ale oni prostě nenašli ten projekt, on si našel je do určité míry, oni prostě dělali toho spoustu, rozhodili si tě na spoustu stran, prostě měli spoustu příjmových kanálů a v určitém bodě prostě viděli ten trend, že to tak strašně roste, že prostě hej, musíme asi osekat to ostatní, tohle tak strašně roste, že to vůbec nestíháme, musíme dělat jenom tohle, to prostě vydělává tolik peněz, to strašně jako, každý měsíc to vydělává dvojnásobek toho, co ten předchozí, pojďme prostě zahodit ten zbytek. Což je právě jako většinou ty úspěšné firmy, vlastně člověk zjistí, že začátku toho dělali hodně, což jim umožnilo, což jim zvýšilo tu šanci najít ten úspěšný trend. Protože člověk dělá jenom jednu věc 3 roky, pokud tak jako a po 3 letech začne dělat jinou věc, tak si jako snižuje tu šanci najít trendu. Nejlepší dělat těch věcí na začátku jako je dobrý jich dělat i víc v určitým slova smyslu. A samozřejmě člověk musí jako držet nějakou kvalitu, ale dobrý toho dělat víc a hledat jako ten rostoucí trend. A oni vlastně Vysoft i Avast podle mě jako nevědomky tohle vlastně dělali, aniž by se uvědomovali, oni prostě dělali. Měli nějaký zaměstnance, ty potřebovali uživit, takže vlastně dělali to, co dělávalo prachy víc projektů a pak prostě v určitým bodě viděli, hej, tady ten projekt nám tak roste, pojďme prostě osekat ten zbytek a dělat jenom tady to jedno. Takže vlastně ten projekt si našel je. A tohle je taková rada, která se staví hodně na Česko. A ono hodně lidí tady snaží dělat nějaký jako úplně super inovativní projekt, něco úplně novýho. A já čím díl podnikám, tak zjišťuju, jako, že Česko je všichni strašně malý trh, úplně strašně mizivej v tom světě, takový jako zrnko písku tady na mapě ani nejsem pomalu vidět. A prostě na jednu stranu, já třeba rád sleduju jako americkou scénu, jako startupy, co tam děje, ale vlastně čím dál víc zjišťuju, že ono to pro Česko nemá moc jako, ono to nemá žádný jako reálný přínos pro mé znalosti, že mi to nějak pomáhalo s podnikáním. Ta dynamika toho amerického trhu je tak jiná, že si myslím, že ani moc nemá cenu jako třeba tady rozdíl nějaký globální projekt a dělat to stejný, co dělají oni. Jo. Oni tam prostě dokážou narealizovat 10 milionů dolarů na nějaký projekt. A pak na ně můžu jako 2 roky makat a uvidí, jestli to bude fungovat nebo ne. Ale tady člověkovi nikdo 10 milionů nedá. Myslím si, že vůbec není jako špatná věc tady dělat to, že vidím, že něco na západě roste, tak to prostě do určité míry okopíruju, upravím to na český trh nebo na středoevropský, začnu dělat tady. Typicky opět můžu zmínit Slevomat, že jo, to je asi nejlepší příklad. Prostě vzali americký Groupon, že prostě se tím ani nějak netají, on to prezentoval několika akcí, že prostě hej, on vydal v Americe. A tam prostě se díval, hele, tady nějak začínají valit slevový servery, v Americe už to valí, teď se tady začíná chytat v Anglii, teprve byla tam úplně nová věc, když on tam žil. A řekl si, hej, to prostě nějak docela jede, tak to bychom mohli dělat v Česku. A prostě jednoduchá myšlenka, jako no rocket science, prostě hej, něco valí tam, tak když to valí v Americe, nebo valí tam na západě, bude to asi valit i tady, pojďme to prostě nahrnout sem. A to stejně, co dělá další projekt, vlastně čo prodáme jídlo, tak to je prostě zase jako, že jo, už kopie nějaký existující business ze západu. Samozřejmě jako není to jenom o kopírování, on vlastně tady přinese strašně moc inovací tím, že potřebuje zinovovat prostě billing proces, jakoby platby, protože tady lidi neplatí kreditka jako na západě, takže člověk ten projekt musí stejně hodně jako upravit a myslím si, že vůbec není špatný vzít jako ten basic, jako tu základní kostru toho západního projektu,
tím se člověk ušetří strašně moc času, jakože prostě když tak řeknu, nevymýšlím znova kolo, ale prostě už vezmu ten existující framework a pak ho jenom jako inovuju nějakýma drobnostma a opravuju ho tady pro český trh, takže pořád jako vymýšlím nějaký drobný inovace samozřejmě v rámci toho projektu nebo hodně inovací, ale už prostě se chytím něčeho, co funguje, což mi dá strašně jakoby dobrý zázemí a hlavně mi to strašně moc sníží riziko toho, že to zkrachuje, protože přiznejme si, pořád je to tak, že jako 99% startupů jako zkrachuje. A tímhle si zase snížím to riziko. Pokud vidím, že to jede v Americe, tak je prostě menší šance, že to tady zkrachuje. Samozřejmě tady nebude fungovat všechno, co funguje v Americe, ale už aspoň větší šance, že to fungovat bude. My vlastně se SmartSupem jako jsme to stejný, já se tím nějak netajím. My jsme jako tak trochu kopírka, prostě těch live chatů už na západním trhu spousta. A třeba Zopim, my jste to někdy slyšeli, tak to je jako největší chat, co je jakoby globálně. Oni mají nějakých 140 000 uživatelů a my se jako hodně necháme inspirovat prostě konkurentama. Prostě myslím si, že je zbytečný vymýšlet znova kolo, jsme tady jako malý trh a jako myslím si, že se dá strašně využívat toho, že americký startupy nebo globální startupy prostě se soustředí na Ameriku a pak možná na západní Evropu jako Německo a Francie v druhé vlně, protože jsou to velký trhy. A do Česka přijdou až za 20 let, jestli vůbec, nebo se ani nepřijdou. Takže oni vám tady vlastně vytváří takový jakoby nádhernou jako mezeru, kterou vy můžete zaplnit, prostě jakoby relativně jednoduše, prostě tady ty projekty už jako fungují na západě, vy už jenom přejmete ten model a aplikujete ho tady, kde vlastně ta konkurence menší, nikdo tady nerozjíždí a ty americký startupy vám sem jako nikdy nepřijdou, nebo vás tady maximálně jako jednou koupí časem. A, takže si myslím, že je dobrý fakt jako v Česku i začínat na nějakým projektu, který už existuje a myslím si, že i když začínáte s podnikáním, že je to i lepší vlastně, že to je, bych to tak přirovnal vlastně k tomu, že to je stejný jako chtít vybudovat ten globální projekt, hned s ním jít jako do Ameriky. Vždycky jako někoho takového na nějakých akcích potkám. Prostě hej, my tady budeme tohle a půjdeme s ním do Ameriky a to bude strašně jako super. A, ale většinou to tak jako nefunguje. A je to prostě o tom, že člověk neměl chtít hned jako řídit Ferrari, že jo? To je jako chtít vybudovat globální projekt v České, jako chtít řídit hned Ferrari, ale asi dobrý se naučit řídit třeba jako nejdřív nějaké Škodovce a až jako jo, prostě se naučím řídit ve Škodovce, tak prostě si potom jako časem upgradeu na to Ferrari. Prostě začít jako se čím víc simple, což je přesně to jako už přejmu nějaký existující model a až prostě vidím, až naberu prostě třeba u dvou projektů nějaký zkušenosti, tak třeba už třetí, čtvrtý projekt můžu pak začít rozjíždět prostě už hned globálně, protože už mám prostě kontakty, už prostě vím, jak se to má dělat. Takže kopírujte. Myslím si, že na tom není nic špatného. Je to naopak velmi, velmi efektivní věc. No. Zavěl jsem s tím kopírováním, chci zmínit jednu věc. Myslím si, že kopírovat je dobrý, jak jsem zmínil, ale na druhou stranu. Ale zase není jako dobrý kopírovat úplně všechno, jo. Typicky Facebook nebo jakýkoliv sociální sítě. Taky vždycky tady na někoho narazím v Česku, prostě kdo, hej, my tady děláme jako novou sociální síť pro vozíčkáře, no, ale těch je v Česku 30 a oni si jako nepotřebují sociální síť, protože oni všichni na sebe už mají čísla. Jako, to je tak malá komunita, že není potřeba pro ně sociální síť a tohle se v Česku dá aplikovat asi jako na všechno. Jo. Česko je tak malý trh, že tady se jako už každý z nás každý nepotřebuje se spojovat přes sociální síť. Sociální síť je vhodná někde, kde je 500 miliard lidí a vy je potřebujete propojit. Takže jako veškerý si myslím, sociální sítě, to bych úplně tomu řekl úplně no-go, to prostě to cokoliv, tak to prostě nemá cenu tady vůbec rozjíždět. A pak jako třeba věci jako jsou typu nějaký marketplace nebo cokoliv, co je jako community driven, co prostě visí nějaké komunitě, která kooperuje, tak bych k tomu byl strašně opatrný v Česku, jako myslím si, že lepší se tomu spíš vyvarovat, že tady je strašně malá šance tohohle na úspěch, protože prostě Česko je malý trh a vy u tady těch projektů typu, když budete nějaký marketplace a tak dál, potřebujete jako vy potřebujete, aby to bylo virální a potřebujete chytnout určitou jako economies of scale, tam musíte vyrůst do určité velikosti, aby mělo smysl to dělat, tu platformu. A v Česku jako je strašně těžký do té velikosti vyrůst, protože to tady prostě malý a jako většinou tady u těch platform, ať budete cokoliv, tak jako nefunguje to tak, že byste mohli z Česka jít jako do Německa, to je vždycky naopak, jo. Facebook přišel sem, Google přišel sem, Apple přišel sem, nikdo nevybudoval Apple v Česku a pak s ním šel do Ameriky, jo. Takhle to prostě jako nefunguje, že byste z Česka udělali nějakou sociální síť, aby se třeba šířit světem. Většinou se to šíří z nějakého místa, kde už je to jako hodně ten trh jako dál. Takže naopak to podle mě nejde. Takže bych se vyhýbal jako i nějakým jako marketplacem a tak dál. Jako samozřejmě to třeba já nevím, Flair, jo, je to marketplace, funguje tady. OK, jako pár jich funguje, ale jak říkám, byl bych tomu obezřetný. Myslím si, že tohle má relativně malou šanci na úspěch. Obecně jako B2C věci, si myslím, že jsou v Česku těžší prostě rozjíždět. Myslím si, že lepší dělat B2B, to máme menší šanci na globální úspěch, protože firmy
napříč zeměma přemýšlejí podobně, takže se vám líp škáluje třeba do zahraničí, do vedlejších zemí, protože však já to vidím u nás s tím chatem, jo, tak chatovat ti lidi, jako komunikovat se zákazníkama na webu, dělat ten support, tak každá ta firma ho potřebuje relativně stejný. A firma je ochotná třeba použít zahraniční produkt a tak dál. Třeba ji používá ho, když je částečně anglicky, třeba myslím, v Polsku tam nám roste a půlka toho produktu je v angličtině, ti lidi to neřeší. Ale jako třeba typicky řeknu ten Slevomat, jo, v Česku je super úspěšný, ale čupl s tím, když jde do zahraničí, protože to prostě nemá význam, to je jako B2C. A vy potřebujete dělat hodně marketing a mít to jako v tom lokálním jazyce, mít tam lokální marketing na tu lokální cílovku, na tu masu těch Čechů a pak jako dělat reklamu na masu Poláků z Česka je jako strašně těžký, i když je to jako tady blbý Polsko a protože v Německu to už jako úplně unreal, tam už ve chvíli, kdy tady rozjíždíte cokoliv, co je consumer based, tak v Německu a všude na západě už to bude fungovat dávno, protože už to tam někdo objevil, protože ten trh je větší a ty trendy se tam objeví dřív. Takže já bych z Česka rozdělil B2B, protože se s ním dá mnohem líp jít globálně, je to mnohem jistější biznis, jistější prachy, firmy prostě v Česku platí koncák, v Česku moc neplatí, to zjišťujeme, tak třeba i u SmartSapu, u servisu na klik se mi potvrzuje stejná věc. Jako z koncáků v Česku dostat peníze je hodně těžký, musíte dělat něco strašně cool, aby tam fakt jako ten člověk vám zaplatil, než jako Čech vytáhne nějaký peníze z kapsy a dává mi do ruky, tak třikrát otočí a vlastně zjistí, že si to nevyrobil doma sám, že vlastně přece první vás potřeboval. Američan prostě vezme $100 a no, já tady koupím nějaký služby, to je přece v pohodě, jo, i pár drobných. Takže je mnohem lepší dělat to B2Bčko. My to třeba vidíme na SmartSapu, tím, že SmartSap, jako ten náš live chat, používají firmy, ale používají jak živnostníci, tak střední firmy, tak velký, že máme jako takový průřez napříč segmentama. A dají se z toho vyvozovat různý zajímavý informace. Co se třeba všímám, tak je to, že my tam máme živnostníky, ale my tam máme nějakou free verzi základní, jakože to je freemium model, že tam nějaká základní verze zdarma a pak nějaký placený verze. A ze živnostníků si u nás nikdo snad neplatí placenou verzi v Česku. Prostě český živnostník skoro za nic nezaplatí, on vždycky hledá někde nějaký fríčko, i když to bude fungovat celý úplně na... Nebude dobrý ten produkt, tak on ho radši bude použít ten špatný produkt, protože je free a nikdy se nezaplatí tu přidanou hodnotu, i když tam ta přidaná hodnota je. Kdo u nás platí, jsou prostě střední firmy, velké firmy. Ty nám jako táhnou ten sale, díky tomu ten projekt tady vůbec jako má nějak cenu dělat. Jako platí nám Alza prostě, platí nám prostě Škodovka a tak dále, ale jako s živnostníkem zjišťujeme, jako když na ní dáme nějaký hromadný mailing, děláme tam to PPCčko a třeba nemá cenu se s ním jako moc bavit one on one, ty prachy jako nepřinese. Ty si zaplatí balík za 200 možná někdy, tak to je ještě hodně optimistická varianta. Takže i třeba živnostníci čeští jsou hodně jako složitý segment a nemají moc kupní sílu v Česku. No. Já si myslím, že je dobrý soustředit se na ty velký, na, spíš na jako nějaký větší firmy. No. Je to jistější biznis. Co pak jsem k tomu ještě chtěl říct tady? Co jsem zjistil za tu dobu, co podnikám, tak nevím, čím to je, jestli jakoby, je to tím, že to poměl na začátku investor, nebo hodně se to jako propaguje ve škole, že člověk by pořádně dělal nějaký analýzy a jako business plány a jako forecasty čísel, jak to bude vypadat. A hodně lidí to pořád v Česku chce, ať už ve škole nebo kdekoliv. A já zjišťuju čím dál víc, že pro ten startup je to strašně zbytečný. Když člověk zjistí vlastní podnikání jakýkoliv, tak prostě dělat nějaký plánování a analyzovat něco a sepisovat tomu nějaký dlouhosáhlý dokumenty prostě nemá cenu. Z mé zkušenosti to je úplně jako k ničemu, ale přijde dělat Lean Startup. Hned se zeptám, kdo tady zná Lean Startup. Prosím, přihlašte se někdo, prosím. Dva lidi, come on, někdo, možná pět lidí, šest, OK. Já si myslím, že Lean Startup je úplně nejlepší metodika na rozjíždění jakoby podnikání, jakoby rozjíždění prostě startupů. Je to skvělá knížka od Erika Riese, která se jmenuje Lean Startup, úplně stejně. Určitě doporučuji si to přečíst, je to skvělý. A to je taková metodika, která vlastně, když bych to zjednodušil, mluví o tom, že cokoliv, co děláte, tak vy byste měli pravidelně získávat feedback od zákazníků, co nejčastěji, jakože byste měli udělat nějakou verzi produktu. Ono se teda hodně lehce vtáhnout na IT, ale dá se to použít i v jiných oblastech. Já jako budu mluvit nejvíc o tom IT, protože ho dělám a nejlíp se tam prezentuje. Typicky prostě vyvíjím nějaký produkt. Tak bych neměl sedět doma zavřený rok a vyvíjet ho, což pořád to jako občas děje a je to strašná ztráta času. Že někdo prostě rok něco doma vyvíjí, říká si, jak to bude strašně cool, pak to jako po roce vydá a on to nikdo nechce koupit. A je prostě potřeba to co nejrychleji udělat, nahrnout to ven na ten trh, pak se podívat na zákazníky, jak s tím pracujou, povykládat se s nima nejlíp osobně po telefonu, jestli to používají, jak, proč, co tam chcou vylepšit. Takže prostě s nima komunikovat, získat feedback a na základě toho vylepšit ten produkt, udělat druhou verzi, zase ji nahrnout co nejrychleji zven
a zase dělá to stejný, prostě jít za lidma, zjistit nějaký informace, co používají, co ne, co se jim nelíbí, na základě toho zase upravit ten produkt, zase nahrnout další verzi a tak dál, a prostě tohle pořád opakovat. To je úplně nejefektivnější způsob podle mě, jak dělat dneska jakýkoliv podnikání, obzvlášť v IT. A nevyplatí se vůbec nějaký business plány a tak dál, já jsem to dřív dělal a zjistil jsem, že každý business plán, který jsem napsal, tak jsem takhle po půl roce vzal. Že hodně, a třeba ve startup soutěžích a tak dále jsou nějaký business plány, naštěstí už to docela osekávají dneska. A většinou, když jsem potřeboval nějaký business plán, někde kvůli něčemu, protože někdo chtěl, tak jsem si řekl, hej, zatekluju ten starý business plán. Tak jsem vzal ten starý a já jsem zjistil vždycky, že ten starý už je tak mimo, že prostě nic z toho jsem nevyplnil z těch forecastů, že to úplně vlastně, a ten business už se celý změnil, že už přemýšlím úplně jinak, ty věci, které jsem si myslel, že budou fungovat, vlastně nefungujou. Takže všechno, co jsem napsal v tom business plánu, už je vlastně v tuhle chvíli bullshit, protože to se zastaralý během půl roku. A já ho ani nemůžu ten business plán použít, já musím vyhodit a napsat úplně novej. To jsem napsal novej a za půl roku stejná situace, zase jsem se zase nějaké soutěže, nebo někdo po mě chtěl někde business plán kvůli něčemu, jsem zase vzal ten starý a zase si říkám, hej, on vlastně už je zase úplně k ničemu, že musím zase novej. Ale že vlastně jsem došel k tomu, že vůbec nemá cenu ani začít psát, protože prostě ty věci se dneska mění tak rychle, že prostě nemá to cenu. Dřív prostě, když měl člověk jako továrnu, tak dávalo smysl si udělat plán, když chci postavit továrnu za 100 milionů, tak si asi nejdřív udělám plán, co chci postavit, OK, ale když jako vím, že něco programuju a naprogramovat mě to stojí jako měsíc času, tak nebudu na to dělat business plán, ale prostě to radši naprogramuju co nejrychleji, nahrnu to ven a podívám se, jo, funguje to, nefunguje, OK, nefunguje to, tak pojďme to zabalit, pojďme něco dalšího. To je vlastně tak nějak v kruzích se zase vracím k tomu, o čem jsem mluvil celou dobu. Y Combinator, prostě ty rady, prostě hej, hlavně to spuste, prostě neanalyzujte tady, co by, kdyby, proč by, co tam ještě dodělat. Hlavně dělat nějaký jako minimální produkt, něco jako jednoduchýho a nahrnete to ven, co má tu požadovanou funkci, co tam chcete mít. A jakmile to nahrnete ven, tak zjistíte feedback, jestli je to OK a pak na základě toho zlepšujte. A stejně jako prostě jo, vykup to, prostě zabijím projekty, prostě udělám jeden, nahrnu to ven a nedělám si analýzy, prostě nahrnu to ven, spálím na tom nějaký čas, hold, ale nahrnu to ven, podívám se, jestli lidi to používá, jestli to platí, ne, OK, zabiju to, jdu na další projekt. Nebo třeba si řeknu, OK, lidi to neplatí, ale zjistil jsem nějaký nový znalosti, takže to jakoby na základě toho upravím ten projekt a třeba ho nějak jako zpivotuju, že použiju nějaký věci, co jsem jako vytvořil, ale posunu to třeba, že to zaměřím na jiným cílovku, nebudu prodávat zahrádkářům, ale budu prodávat, nevím, zemědělcům třeba. Takže určitě doporučuji si přijít startup. Přemýšlím, jestli tady k tomu mám, já k tomu potom ještě mám nějaký někde link. Jsou na to různý workshopy i na netu. Co můžu třeba doporučit je, když si vygooglíte Lean Startup Machine nebo Validation Board. Lean Startup Machine je jako taková série workshopů, jsou lidi, co právě využívají Lean Startup metodiku. Oni ani ještě postavili nějaký takový nový framework a mají takovou pěknou tabulku, na něj jde ještě možná vygooglit, oni už je přestali jako úplně nabízet, ale měli tam takový vyloženě framework, jak postupovat při tvorbě toho projektu. Měli takovou tabulku, která vás vlastně vedla tím postupem, abyste jako nesešli z cesty, protože ono, i když ta metodika je strašně jednoduchá jako v teorii, tak je strašně těžký je exekuovat, protože se po cestě ty věci nějak kazí a člověk jako často stejde z cesty, takže to dělat nějak blbě. A oni to měli takovou pěknou tabulku, která se jmenuje Validation Board. Na YouTube k tomu jsou videa, je strašně pěkný se na to podívat, a jenom když se podíváte na ten 10-minutový video, tak si myslím, že vám to dá jako super feedback. Já jsem to díval, jsem říkal, hej, to je úplně skvělý, to tady dělejte, prostě přesně tak by to měl každý dělat. A člověk si ušetří strašně moc času, když bude následovat Lean Startup, tak si ušetří strašně moc času, že budete vyvíjet nějaký produkt, který nikdo nechce, nebo budete dělat na jakýmkoliv projektu, nemusí to být vývoj, ale budete dělat na něčem, co nikdo nechce. A zjistíte to třeba až za půl roku nebo za rok, ale ono to zjistíte třeba už za týden. Takže vy nemusíte pak půl roku vyhazovat půl roku svého času, ale už po tím zjistíte, hej, tohle nemá cenu. Ale to zjistíte strašně rychle. Ten Lean Startup právě úplně snaží snižovat tu smyčku, no zmenšovat tu časovou smyčku, jak rychle získat ten feedback, abyste vyhodnotili, jestli ten projekt má cenu nebo ne. A jde to udělat fakt jako, když to přežiju za pár dní. Jo, tohle je asi můj oblíbenější příklad. Podle mě tohle by mělo být úplně must read jako ve škole, pokud je nějaká škola pro podnikatele, tak tohle by mělo být úplně must read na té hodině. To je Eric Ries napsal článek o Dropboxu, což předpokládám zateční Dropbox. Kdo zná Dropbox, přihlašte se. No, výborně. Takže budete vidět, o čem mluvím, to je super. Eric Ries, jak jsem říkal, napsal ten Lean Startup knížku a vymyslel celou tu metodiku. Tak on vlastně napsal na TechCrunch, což je nejznámější americký blog o technologiích a o startupech. Tak to napsal takový case study, nebo ne, takový článek. A on tomu říká case study, každopádně on tam rozbírá například Dropboxu, jak dělá ten Lean Startup. A Dropbox to udělá si pak ze všech jako nejlíp, jo. Dneska mají narizovaných 250 milionů dolarů a dokázali tak z nuly jako vybudovat obří firmu. Já si myslím, že kdyby se porovnávali jako rychle rostoucí firmy, tak Dropbox bude asi jako number one v dnešní době, protože jako ten tu škálu, jak rychle oni to dokázali jako všude
prostě dostat, ten Dropbox je neuvěřitelná. A on právě na tom prezentuje, jak vlastně Dropbox používal, Eric Ries prezentuje, jak Dropbox používal ty Lean Startup metodiky na to, aby vybudoval to, co vybudoval. A o tom je ten článek a jsou tam vlastně i odkazy na slajdy Drew Houstona, což je zakladatel Dropboxu. A on mluvil na americké konferenci v odstupu asi 4 let. Poprvé, když pro Dropbox to zjížděli, ještě to vůbec nebyla taková jako success story. To bylo takový jako jo, cool startup, ale uvidíme. A po 4 letech prezentoval znova, kdy už to jako byla největší success story Dropbox. Už to jako všichni viděli. A zajímavý je, že on tam v odstupu času prostě řeší, rozbírá tam věci, co řešili jakoby na začátku, tož byl tuším, on prezentoval někdy, když Dropbox dělali snad jeden rok, nebo možná druhý rok. Tak řešil, co tam prostě dělají, jak to dělají a tak dál. A pak po 4 letech prezentoval zase to, co řeší ty 4 roky, kam se jako posunuli. A jsou tam odkazy na ty slidy, který si přečíst i ten článek, i si projít všechny ty slidy. Je to úplně jako zlato. Každá ta informace, co tam je, podle mě zlato. A když to jako nějak zhrnu, oni tam prostě rozbírají to, jak vlastně on rozdělil Dropbox. Já nevím, znáte tu story, ale já bych to chtěl zmínit, to je strašně dobrý. Já se jenom zeptám, kolik máme času? Čas by minut, jo, to je dobrý, to je dobrý. Vlastně Dropbox začal tak, že Drew Houston si řekl, že by mohl dělat nějakou jako jednoduchou službu na sdílení souborů, že vlastně už je tady internet nějakých 20 let, je tady strašně moc služeb na file sharing, ale nikdo vlastně žádnou nepoužívá, protože jste používali před Dropboxem. Většina lidí používala flashku, prostě to hrála na flashku a přinesla to k někomu, když tady bylo 1000 služeb, to mu říkal, že tam je nějaká reklama, tam je nějaký pop-up, tam to pořádně nefunguje, vlastně člověk stejně nic nepoužil a nakonec to přinesl k někomu po flashce. Dropbox to dokázal trošku nějak jako reinvent tady ten trh a prostě, že dneska už jako každý na to používá Dropbox nebo aspoň nějaká kritická masa lidí. A on šel, ho napadlo tady tohle dělat ten jako file sharing jednoduché, měl to nějaký jako nápad, jak to chce dělat lepším způsobem, ale měl jenom ten nápad. Tak šel za investorama a tuším, že v New Yorku a pičnul jim ten nápad a chtěl nějaký prachy. On jim to pičnul. A ním řekli, no to je sice super, ale tady file sharing služeb už je spousta, dokonce byly file sharing služby, které byly už public, jakože už byly na burze, dosti obří firmy, které dělali jako jenom file sharing. A investoři mu řekli, hej, tady už je tady jako 20 firm v tom segmentu, dokonce nějaký veřejný firmy, jako to prostě nemá jako cenu, čemu to chcete dělat. A on se jich zeptal, těch investorů, co tam seděli, hej, a používáte nějakou z těch služeb? A všichni mu řekli, ne. Tak on je jasně se špatně. Ale to stejně pořád nepřesvědčilo, když mi řekli, jo, ok, něco na to možná bude, ale stejně prostě my to nějak úplně nevidíme. Takže ho nezainvestovali. A pak udělal to, že on nechtěl prostě přesně programovat tu službu, on chtěl prostě to dělat tu metodou Lean Startup. Co se znamená ví, tak Dropbox byl asi 6. startup, to málo lidí ví, jakože on předtím pracoval v 5 startupech, jakože nebyli jeho, ale pracoval v nich, nebo je možná nějak jako spolu zakládal. Takže jako tohle už bylo 6. startup, takže opět důkaz toho, jakože člověk nemá úspěch na poprvé, ale postupně se k němu propracovává. Nic není jako takový ten overnight success, jak se to vždycky prezentuje v médiích, tak většinou není nikdy overnight success. A on každopádně věděl právě už jako úskalý startupu a tak dál, tak to nechtěl programovat, aniž by to jako otestoval, nebo aniž by měl funding, tak nakonec udělal to, že udělal video, což je vlastně popsaný v tom článku. On udělal video, kde ukázal, jak to bude fungovat, přímo to tam jako nasimuloval, že tam měl prostě složky otevřený, teďka tam nic stalo do té složky, teďka ukázal, jak hned se to jako synchronizuje na ten server, takže člověk nemusí nikde nic označovat a nějak jako to řešit, jenom to nakopíruje do složky a tím už to automaticky synchronizuje ten druhý počítač, aniž by kdykoliv na cokoliv klikl. Takže tohle popsal v tom videu a ještě udělal jako chytrou věc, že to video nacpal strašně moc různých jakoby odkazů, takových jakoby skrytých vtipů pro geeky, kteří pochopí jenom geekové. On to nejdřív jako se řekl, on se vlastně zamyslel, že bude ta cílovka. Jsem byl taky strašně chytrý, že to nesměřoval hned jako na mainstream, ale je dobrý si vytyčit nějakou cílovku, která je jako jasná a ideálně i menší ze začátku, ale která strašně řeší tady ten problém, která to bude jako nejvíc chtít na začátku, ten produkt, když třeba nebude tak dobrý. Tak on si vytyčil typický sdílení souboru, tak to budou řešit prostě geekové a ajťáci. Takže to video zaměřil tak, že tam bylo strašně moc vtipů pro ajťáky, nějaký skrytý tam kopíroval nějaký soubor se Steven Jobsem a měl tam nějaký vtipky prostě Silicon Valley a td. Tady by normálně nikdo nepochopil, ale ajťáci je pochopili. Takže díky tomuto video se to strašně šířit, jakoby jednak protože to byl zajímavý produkt, ale i to podpořilo to, že tam prostě měl ty vtipy a získalo nějakých 5000 signupů. On jakoby zvěřil to video a napsal, hej, tady mi nechte mail, pokud byste chtěli tu službu využívat. Tím si vlastně testoval už jakoby, jestli to někdo chce platit, což je přesně o tom je Lean Startup. On si vlastně na začátku, než vůbec napsal řádek kódu, než strávil, než spálil jakýkoliv čas, tak radši udělal to video, na kterým spálil jakoby minimum času a tam si testoval, jakoby, jestli ti lidi o to mají zájem, jestli mi někdo nechá ten e-mail, protože ještě nikoho nezajímá, tak vám nenechá ani e-mail a zavře to. Ale 5000 lidí mu nechalo e-mail, že hej, takhle jak to funguje, ten file sharing to chci, to je super. Takže
vzal tady těch 5000 mailů a šel jsem za těma investorama a řekl, hej, mě tady 5000 lidí řeklo, že to chce prostě a jakože to bude používat. Tak ti investoři řekli, OK, ale tady už je nějaký jakoby snaha ze strany zákazníků nebo jako signál, že by to někdo používal, tak mi dali ty prachy. A tak jako to teda naprogramovali v reálu, dali to těm 5000 lidem jako té komunitě těch ajťáků. A všichni to používali, bylo to super. Všichni říkali, hej, to je skvělý produkt, to je paráda. A nějak se to jako rozšířilo na víc lidí v rámci té ajťácké komunity, nějakých jako desítky tisíc, myslím, měli, nebo možná víc, ale prostě desítky tisíc. Takže jako už to používalo docela hodně lidí, ale pořád jako 70 tisíc v Americe při té škále jako to není moc. Pořád by to jako neuživilo, protože tam taky měli nějaký firmy model, že to bylo zdarma, pak byla nějaká placená verze, takže to byl jako pořád malý projekt s těma 70 tisícema. A oni pak došli k tomu, OK, ITáci si o tom řekli navzájem, že se znají, protože to je komunita. Oni se tam sdíleli na těch IT forech, prostě Stack Exchange, spousta dalších for pro ITáky, jak se tam všichni jako dozvěděli. Ale teď jak to dostat jako do mainstreamu, jak jako překročit tu propast a dostat to jako k těm obyčejným lidem. A ti ITáci už to nějak jako dál nezdíleli, protože se asi moc jako s nikým neschází, že nejsem asi moc social, tak prostě už to nezdíleli dál. No a tak oni začali řešit, hej, jak to dostaneme dál, no, takže řešit nějaký marketing. A investoři prostě, oni došli za investorama, že si myslím, že nemůžou naporadit, investoři, hej PPCčko, to je jako nejlepší, to tady hrnuli všichni, to tehdy prostě byla 2007, že strašně valilo PPCčko, šlo strašně nahoru, že reklama, prokliková reklama na Google. Takže tak spustili tu reklamu, začali nějak testovat, kolik stojí proklik a zjistili, že proklik je stojí 110 nějakých snad, nebo 110 dolarů dokonce. Ne teďka kecám, ne proklik, ale konverze, že jakoby někdo přišel na jejich stránku z PPCčka a tam i se zaregistroval na ten produkt, což je konverze, takže ta registrace pak zpětně vyjde, že třeba proklikne se na tu reklamu 10 lidí, z toho ale zaregistruje jenom jeden, tak ta konverze stojí 110 dolarů, což je celá pálka. A ten jejich premium verze stala 10 dolarů měsíčně, takže to prostě nedávalo smysl, oni prostě vyhodili ten za reklamu a vracela si z toho zlomek na těch registracích. Takže zjistili, hej, ta se není dobrý, takže za investorama, hej, to PPCčko úplně nevalí, jakože ten produkt byl strašně cool jako Dropbox, ale typicky, když se nad tím zamyslíte, kdy hledáte jako produkt jako Dropbox, jako asi nezadáte do Google, jak efektivně sdílet soubory, že se probudí teda a řeknete si, hej, musím najít nějakou služba sdílení souborů, která je lepší. To se nikdo neříkal, takže když ten produkt byl strašně dobrý, tak ta dynamika toho trhu byla taková, že lidi ho nehledali, takže bylo těžké to k ním dostat, takže to PPCčko nefungovalo. Oni šli za investorama, že hej, to nějak nefunguje vůbec, co máme jako dělat dál, nebo jak bychom to mohli zlepšit. A investoři, hej, ne, PPCčko valí všichni naši konkurenti, to prostě bude valit, zpět tam ty prachy, jo. Prostě jim řekli, ať pálí dál ty jejich peníze, že prostě takhle je to jako OK, že to takhle se to prostě dělá. A oni, OK, tak jako si řekli, hej, ale nějak se na to furt nezdá. Tak si najali si specialistu na Search Engine Optimization in-house, což opět, jak jsem si měl moje rada, všechno dělat in-house a ne externě, tak prostě si najali nějaký úplně nejnabušenější člověka na Search Engine Marketing, vzali ho in-house do týmu, aby tam se seděl s ním v tom kanclu a začali s ním optimalizovat, jak vymyslet nějaký jako model, jak to prostě dostat víc lidem. A zavadili o referral program, což je jakoby celý skrytej jako důvod jejich úspěchu, kromě toho teda, že měli hrubý produkt, samozřejmě úplně jako skvělej, tak potřebovali najít nějaký jako skvělý marketing engine, který jim se to rozšíří za levno jako všude. A oni vymysleli referál, což všichni určitě znáte. Hej, doporuč Dropbox a získáš tady giga zdarma měsíčně. A o tom to celý bylo. A oni to se začali ladit, ale taky na to nepřišli jako hned, že hej, dáme referál a je to hotový. Oni prostě nějak začali si říkat, hej, třeba nějaký referál, tak tam něco jako umístili. Jenže ono to je takový tom, kam umístit ten referál, jako až třeba po registraci, nebo až když se jako odhlašují ze služby, jako kam přesně ho dát, tak aby to bylo nejefektivnější. A to strašně začali jako úplně extrémně optimalizovat, prostě úplně do kosti. A díky tomu se jim podařilo prostě postupnou optimalizací, že opět udělali nějakou úpravu, začali to měřit, jo, lean startup, změřili to, udělali další úpravu, jo, hele, třeba nefunguje, tak tady tu úpravu ne, pojďme zase změřit nějakou další úpravu. A takhle to prostě AB testovali pořád, až jakoby AB testovali ten skvělý referál, že prostě, jo, nazdílejte to a získáte tady prostě giga zdarma. A začali to strašně moc lidí shareovat, ty ITáci, na sociálních sítích, což prostě zajistilo tu viralitu, že pak jim, oni měli nějakou jako růstovou křivku asi takhle. Měli tam ty 10 000 uživatelů, pak jim začalo růst jako takhle, úplně extrémně. Ale prostě nedošli k tomu PPCčkem, kterým radil celý trh, dělejte PPCčko, všichni jejich investoři, kteří tam pálili prachy, dělejte PPCčko a byla to prostě blbost. Oni prostě, opět tak říkám, všechno je důležité udělat in-house, prostě nikdo to za vás nevymyslí. Oni prostě sami museli tvrdou prací, testování, vymyslet ten model, jak teda to dál rozšířit a vymysleli ho, protože prostě nesnažili se na nějakou univerzální radu od investorů na pálení prachu v PPC. No, takže nakonec jako se jim začalo úplně super globálně šířit a dostali se na nějaký miliony. Dokonce tam myslím, kvůli po internetu taková jakoby taková vtipná historka, nebo spíš informace, že oni měli na IT strašně dlouhou dobu, oni se snažili držet strašně malý tým a měli tam na IT dva lidi, kteří spravovali celý backend Dropboxu, když měl 10 milionů uživatelů. Takže produkt, který používá 10 milionů uživatelů, dělají dva lidi. A to je
podle mě přesně to, k čemu se všichni chcem dostat, nebo aspoň já, prostě vymyslet něco, kde budu dva zaměstnanci, kterým budu platit 50 tisíc měsíčně a ten produkt mě bude vydávat 20 milionů měsíčně, že? Prostě tohle Dropbox dala jako respekt, no, takže si myslím, že přečtěte si to case tady, prostě je to zlato, zlatý informace. Tak, a teď se blížíme ke konci. Tady jsem se sumíroval jenom takový přehled akcí, co je myslím dobrý třeba kam zajít, když chcete nějak prezentovat váš projekt nebo získat nějakou zpětnou vazbu. Takže jak říkám, jak jsem zmiňoval, hlavně nedělejte toto takový to, mám svoje malý hovínko, nikomu nebudu říkat svým nápadu. Pořád s ním potkám strašně moc lidí, prostě strašně moc lidí mi vlastně říká, že by chtělo podnikat, třeba zaměstnaní, ale když jim řeknu, co máš za nápad, no, já ti to nechci říct, ale nejdřív to potřebuji nějak vylepšit, no, OK, skvělý. Takže prostě to hlavně nedělejte, prostě běžte to kamkoliv prezentovat, hlavně sdílejte tu zpětnou, nebo sbírejte tu zpětnou vazbu, vůbec se nebojte, že vám někdo ukradne, to se prostě nestává, a, nebo se to třeba stane, ale prostě je mnohem lepší to sdílet a prostě naopak spíš se najít třeba nějaký co-foundry, prostě spíš se stane to, že natchnete lidi, kteří se k vám připojí, než by vám to někdo kradl. Takže třeba ty akce jsou nahoře, jsou přímo v Brně, kam se dá jít prostě prezentovat váš projekt, nebo se tam jako přihlásit, pokud vás vezmou. Starkweb už je takový vyšší level, tam už musíte mít tým a nějaký aspoň trošku rozběhlej projekt, což je vlastně ten tříměsíční akcelerátor. A třeba Startup Club, tak oni vždycky, když dělají přednášky, tak tam můžete jim napsat a oni vám tam už pičnout váš projekt, jako v minutě. To je třeba super, jo, není tam ani žádný výběrový řízení, prostě napíšete, že tam chcete pitchnout, oni vás prostě nechají. MIC Minutes, taky super akce, kde už fakt je jako odborný panel investorů, skvělý na zahání kontaktů i na získání už hodně kvalitní zpětné vazby. Tam je nějaký jako přihlašovací proces, ale berou tam taky většinu lidí, není těžký se tam jako dostat. Takže to můžu doporučit. Potom se tam vyjmenoval i akce v Praze, kdyby se náhodou třeba jeli na výlet do Prahy, tak se tam dělali nějaký zajímavý věci a pak ve Vídni. Jsem teďka třeba byl na akci austrianstartups.com, oni dělají pravidelně měsíčně stamtiš. Jako setkání startupové scény, takže se dá docela efektivně networkovat i v Rakousku. Takže tolik asi k těm akcím. Jinak kdybyste někdo chtěli poslat ten seznam, já tady teď mám na konci, tady mám můj e-mail, takže potom si ho opište a můžete mi napsat, já vám klidně pošlu ty slidy a pošlu vám ty linky, třeba nějaký ty knížky, co jsem zmiňoval, tak vám pošlu ty názvy. Jenom co bych chtěl zmínit úplně na konci, prostě což je taková jako lean startup mantra, prostě hlavně teda pokud něco děláte nebo máte nějaký nápad, tak začněte dělat. A začněte okamžitě ho exekuovat, udělejte nějaký první model během týdne, ať je to cokoliv, a prostě běžte za lidma a už jim o tom říkejte. Ani to nemusí, vlastně vy ani nemusíte mít ten produkt, klidně běžte jenom s tou myšlenkou za těma lidma a říkejte jim to prostě, hej, mám ten produkt, si o tom myslíš, a už budete nějakou zpětnou vazbu, a pak samozřejmě produkt nebo cokoliv to je, tak to nejrychleji jako vyrobte nějak, nebo naprogramujte, ať je to cokoliv. Prostě get out of the building, no, začněte na to makat, jako strašně moc lidí pak výsledkově tak prokrastinuje, jenom o tom mluví v teoretické rovině a vlastně se nikdy k něčemu nedostanou, nakonec s ní zůstanou zaměstnanci, což je škoda. Takže prostě makejte na tom biznisu a to je pro mě nejdůležitější, makat na tom a nevzdat se a ono to, že se nějak krystalizuje, že vám nějaký ten biznis prostě vyjde a rozjede se to. A tady jsou teda kontakty na mě, kdyby mě někdo chtěl napsat s čímkoliv, nebo pokecat, nebo zajít na oběd, a nebo se můžete mrknout na můj osobní blog shandra.co. Takže díky za pozornost. A jinak samozřejmě, kdyby byly nějaký dotazy, tak teď je prostor. Doufám, že ještě prostor, takže se můžete ptát. Díky. To je konec. Já bych se možná zeptala jako první. Když jsi mluvil, tak jsme slyšeli takový hodně specifický startup. Proč ta angličtina? Proč tyhle obraty? To je prezentaci. Já jsem schválně napsal tu prezentaci v angličtině a i jsem měl ty slidy v angličtině. Nebo ty slidy ani ne tak schválně, ale u té anotace bylo kvůli tomu, že já si myslím, že jak jsem tady zmínil o těch startupech a třeba můj cíl je vybrat nějaký globální startup a když člověk bude globální startup, je vlastně potřeba řešit v angličtině. No, ta čeština je taková jako brzda a střední blok. A myslím si, že je důležité umět anglicky. Nemusím člověk umět perfektně, ale je dobrý tak nějak už jako přemýšlet anglicky a třeba dělat věci anglicky. Proto jsem to chtěl napsat anglicky tu anotaci, jako by se takový signál, že prostě člověk měl jako přemýšlet trošku za hranice jako tady našeho trhu a snažit se vytvořit třeba i něco jako něco globálního. Co třeba zajímavý, co zmíní, než si znáte startup Skypicker, teďka jeden fakt z úspěšných českých startupů jako začínající, ale hodně jim to valí, tak jsem se teďka dozvěděl od kámoše, co vlastně vede ten startup, tak oni teďka asi půl roku zpátky, nebo možná rok, přešli na to, že se baví v kanclu všichni anglicky. Že tím, jak to začalo strašně růst globálně, oni začali třeba nabírat asi i nějaký znárodnění lidi, nebo prostě už řeší hodně jako věci v angličtině, tak zjistili, že se v kanclu baví furt česky, že je to jako nějak brzdí. A normálně
jsem volal s kamošem a začal mluvit anglicky, říkám si, jako, co je, jako, rád se baví anglicky, jenom jsem to nečekal. A on prostě, hej, já musím jít tady vedle do kanclu, abych se tomu mohl česky, protože tady vlastně v tomhle kanclu jsme si dali pravidlo, že se s ním bavíme jenom anglicky, co se mi strašně líbilo. Takže proto jsem to dělal v angličtině, tu anotaci, a jinak slidy dělám v angličtině úplně vždycky, protože já nevím, si umím relativně dobře anglicky a víc mě vyhovuje přemýšlet anglicky nebo psát ty věci anglicky. Mě to tak jako přijde víc cool a jednodušší, protože čeština je taková zbytečně složitá. Takže píšu věci vždycky v angličtině, jakože slidy, když třeba prezentuju na české prezentaci, tak si napíšu slidy v angličtině, ani to nějak neřeším proč. Takže tak. Jestli se jde neptal, tak já si chci zeptat. Spousta projektů, které tady u nás na Kisku vznikají, tak nemají úplně business potenciál. Existují nějaké poučky, mantry, zkušenosti o tom, jak dělat projekty, které nemají business potenciál, které jsou víc jako social, non-profit? Určitě existují, ale přiznám se, že já se úplně nezaměřím na tu oblast, já nevím, proč asi mám rád peníze, ale jako přemýšlím, teďka si něco nenapadne, nějaký portál. Ale fakt teďka nic konkrétně jako nevím, no. Ale myslím si, že třeba jako Lean Startup se dá určitě jako použít i na non-profit, jako ta metodika je obecná. Ale nemám konkrétně zkušenosti v té oblasti, takže asi nedokážu v tom úplně poradit, nejsem ten správný člověk. Tazis publika. Tak jo, v tom případě poděkuju a těšíme se někdy příště. Já děkuju.